Milí přátelé, sousloví pálení čarodějnic má dva významy. Prvním je, že čarodějnice jsou těmi, které pálí. Když se k čarodějnici přiblížíme, spálíme se, budeme se pálit. Není to nic, co by se nemohlo přihodit. Čarodějnice se mezi námi volně pohybují. Jiným v současné době neříkáme čarodějnice. Když chceme zvýraznit ledový chlad, který z nich vane, říkáme jim psychopaté. Když chceme připomenout, že jsou nedospělým mláďátkem, říkáme jim sobci. Pro ochranu před popáleninami od čarodějnic je potřeba umět rozeznat, jestli osoba, které nasloucháme nebo s ní navazujeme vztah, není čarodějnicí. Čarodějnici bychom se měli naučit pálit neboli strážit, což je druhým významem sousloví pálení čarodějnic. Uvedené dva základní významy slova pálit popisují dva možné stavy našeho středu. Ostatní významy jsou přenesenými a k těmto dvěma se vztahují. Prvním významem je pa-lití, pít lití. Druhým je strážit, od slova pála, strážce. Nejprve prohlédneme pití lití, při kterém do svého středu pijeme lití, z lití červené tmy a bílé záře. Jejich vír vládne našemu středu. My mu nevládneme. Nemáme náš střed v moci, v našem středu jsme tím pádem nemocnými. Náš střed je nestráženým, nechráněným. Pijeme z lití, pálíme se. A pálení je přesně to, co nám čarodějnice nabízí. S pálivým středem jsme pro čarodějnici vyhledávaným společníkem. Podívejme se, kdo je tou čarodějnicí. Toto je obrázek středu čarodějnice. Jméno čarodějnice je od slova čorjaty, což znamená krást. Čorka je zlodějina. Čórovat, čarovat, znamená krást, zlodějit. Zlodít. Zloděj je zločinec. Zloděj zloděje. Zločinec zločiní. Projevuje zlítí středu. To jsou čarodějnice. Nemocné nedospělé osoby, projevující zlítí svého středu navenek tak, že vyhledávají a roztáčejí, vytáčejí vír ostatních ku svému prospěchu. Tento prospěch je ovšem prospěchem z perspektivy nemocné, nedospělé osoby. Ve středu čarodějnice je zlo, zlítí. Zlity jsou červená tma a bílá záře. To je definice zla. Čarodějnice neumí strážit pití lití do svého středu. Pokud ani my neumíme náš střed strážit, jsme si s čarodějnicí v našem středu podobní. Proto nám zlo čarodějnice ponejprve tak lahodí. Čarodějnice nás napájí tím, co pít do našeho středu umíme a chceme. Pít lití, páliti. To chceme, to umíme. Chceme se napájet litím, pít lití. Chceme se páliti.
S čarodějnicí jsme proto v symbiotickém vztahu. Těžko jej opustit. Tato situace se zvenčí může jevit bezvýchodnou, jako by byl pálený ve vztahu s čarodějnicí, odsouzen k doživotnímu pálení. A také, že je, než se naučí vstoupit do života, než se stane strážcem středu, bude stále tím páleným. Přesto, že náš střed je podobně zlítým, jako je zlítým střed čarodějnice, má zlítí čarodějnice řadu odlišných charakteristik. Základní je, že čarodějnice je zrůdou a projevem zrůdy je zrada. Zrada od zrůdy, od čarodějnice, stále visí ve vzduchu. Dříve nebo později přijde. Zrada od zrůdy vždy hrozí. Vždy. Zrada zření dá. Zrada je rada pro nás, že ten, komu nasloucháme, je zrůdou. Čarodějnice nám zradou umožní částečně prozřít. Zrůda zradou zření dá. Není toho více, možná už vůbec nic, co nám zrůda dá nezištně v rámci poskytovaného topení. I když aktuální prožitek zrady jako dar zření hned nemusí vypadat. A obvykle tak hned ani nevypadá. Až z nadhledu. Procházet sérií vztahů se zrůdami, s čarodějnicemi a čaroději, kteří nám řadou zrad zření dávají, je pro nás cestou k postupnému zření. Ovšem není možné ji s čistým svědomím nikomu doporučit. Tato cesta může vést a v mnoha případech už vedla k závažným onemocněním. A je to zcela případné, neboť čarodějnice není a nikdy nebude schopna vládnout vlastnímu středu. A tak potřebuje vládnout ostatním. Čarodějnice potřebuje nemocné, tedy ty, kteří nemají moc ve svém středu. Mocných, kteří vládnou svému středu a umí jej strážit, se bojí. Ze stráženého středu je totiž zrůdnost zrůdy vidět a není omlouvána. Tím jsme se dostali k druhé cestě ke zření, k druhému významu slova páliti, kterým je strážiti. Na tomto obrázku máme znázorněny obě cesty ke zření. Vlevo je ta přes zrůdy, přes zrady. Vpravo je učení se strážení středu. V tomto druhém případě slovo pálení znamená strážení. V sanskritu pála znamená stráž. Jen strážený střed je chráněným středem. Stát se zdřícím znamená stát se strážcem středu. Strážením středu jsme chráněni před čarodějnicemi. Prozkoumáme české slovo strážiti. Slovo strážiti znamená stražíti. Jediná možnost, jak strážiti náš střed, je žíti strá. Slovo trá znamená bezpečný úkryt a rovněž je základem pro označení číslice 3. Znalost tří, znalost principu tří je oním bezpečným úkrytem před čarodějnicemi. Zření označujeme sanskritským slovem pro oko, které zní netra. Netra rovněž znamená průvodce.
Zření tímto okem je naším pravým průvodcem. V češtině slovo netra zní ve tvaru nitro a zobrazujeme jej řadou způsobů. Oko v trojúhelníku ve tvaru pyramidy, kterým znázorňujeme trojku ve slově netra, nitro, je jedním z nich. Takto zvýrazňujeme jen číslici 3 ve slově nitro a jen toho třetího, který je bezpečným úkrytem a z něhož hledíme. Ostatní dva, tedy tmu a záři, toto zobrazení neznázorňuje. Tmu a záři, které příhodně zobrazujeme ve tvaru křídel, vidíme zde. V našem středu strážíme, pálíme, aby se neslévaly dohromady, aby nedocházelo k jejich zlití, ke zlu. Jen když se naučíme tato křídla rozevřít, vzneseme se a budeme mít nadhled. Jinak se topíme ve víru. Když o někom prohlásíme, že mu to pálí, znamená to, že je pálou, strážcem svého středu. Má zdravý rozum, neboť právě zobrazený trojúhelník zdravý rozum symbolizuje. Rozumem, umem rozevření, umem rozlomení, umem rozpůlení červenobílého víru, na tmu a na záři strážíme náš čistý střed. Hledíme z něj naším třetím okem, které představuje vytvoření čistého středu kha. Kha koumání. Ohnivá hranice představuje člověka v perspektivě mezilidského chování. Oheň symbolizuje lidskou vřelost a hranice. Když pálíme ohnivou hranici, znamená to, že strážíme člověka. Pálením strážíme ohnivou hranici. Pálením ohnivé hranice se rovněž učíme pálit, tedy strážit čarodějnice, aby nás nemohly pálit ony. Tímto obřadem si připomínáme naši původní tradici. Naše křídla při pohledu na mezilidské projevy rozevíráme tak, že červenému křídlu tmy náleží lidská vřelost, znázorněná ohněm. Ke křídlu záře náleží hranice, reprezentovaná hranicí. Proto je to jedno slovo. Ohnivá hranice představuje hranice v mezilidských vztazích. Rozevírání vřelosti a hranic je třeba trénovat. Rozevřením křídel se nad ohnivou hranici povzneseme do nadhledu. Odtud krásně a přehledně spatříme míchání vřelosti a hranic, které čarodějnice v mezilidském chování provádí. Pokud jsme prošli vztahem s čarodějnicí a máme-li již nad tímto vztahem nadhled, přesně víme, jak nemocné a spalující míchání hranic s lidskou vřelostí do červenobílého víru může být. Hranice jsou nejen míchány a zaměňovány s vřelostí. Nám přisuzované hranice jsou navíc proměnlivé. Naše hranice je udržována v nestabilním stavu a je neustále bourána. Je to vír, kterým jsme páleni, lití, které pijeme. Pro rozlomení zla víru si můžeme představit, že budujeme naši ohnivou hranici, která se už každým drknutím nezačne hroutit. Díváme se přitom z nadhledu nejen na naši ohnivou hranici, rovněž začneme rozdělovat mezilidské projevy čarodějnic i nečarodějnic v naší blízkosti. Rozdělujeme od sebe vřelost a hranice. Postupně se tak začneme orientovat a postupně naši stabilní ohnivou hranici vystavíme. Možná
se přitom občas ještě spálíme a dolů do popela spadneme. Už ale víme, na co se pro povstání z popela zaměřit. Abychom byli vznášejícím se ptákem ohnivákem, který umí z popela povstat. Víme, že pro vznesení se z popela musíme rozevřít křídla, tmu a záři. V mezilidských projevech od sebe rozlomit vřelost a hranice. Rozdělování na tmu a na záři ve vztahu k ohnivé hranici a povstávání vznášejícího se ptáka z popele není hitovkou posledních dní. Je prastarým obrazem, který si každoročním pálením ohnivé hranice připomínáme. Připomínáme si jej v poslední den druhého měsíce, měsíce dubna. Řazení měsíců máme znázorněno zde. Můžeme zkontrolovat, že septem v septembru je latinsky 7, okto v oktobru je latinsky 8, novem v novembru 9 a decem v decembru je 10. Po decembru, po prosinci, následuje 11. leden a 12. únor. Březen je prvním, duben druhým a květen třetím měsícem. Měsíc duben nazýváme dubnem proto, že duba je jedním z označení topícího vodního víru v našem středu. Du je to spalující, mučící, trápící a ba je voda. Duba. V dubě jsme hozeni do vodního víru, ve kterém se topíme, který pijeme, kterým jsme páleni. Souslovím dubová palice, dubová hlava označujeme toho, který má svoji radlici rozumu, svého strážce, pálu ve stavu spalujícího vodního víru a není schopen porozumění. Dubová palice si nedá říct, když ji upozorníme, že má co dočinění s čarodějnicí, která ji vzdaluje od života. Zradu nechce vidět. Je jako dub. Dub se také drží mrtvého listí i přes zimu, přes hranici a není schopen se jej pustit. Mrtvé listí dub pustí jen tehdy, když přijde něco nového, nové listí. A toho se bude držet, i když se zase po čase ukáže, že je to mrtvé. Dub nikdy nebude holým, nebude halou, nebude nikdy radlicí rozumu. Vždy bude vlád od jednoho mrtvého listí ke druhému. Plodem dubu je žalud, žal vodní. Uda je dalším slovem pro vodu. Žalud, který musí strávit v kyselém prostředí vše, čím jej čarodějnice napájí. Stejně jako žaludek. Jehož pH je 1,5 až 3,5, tedy dost kyselé prostředí. Toto kyselé prostředí je plodem dubové palice s tím, že dubová palice neví, odkud kyselost její existence pramení. Nerozumí, že když nemá ty správné zásady, kterými by kyselost neutralizovala do středu, musí být její existence kyselou. Dubové palici můžeme 100krát vysvětlovat, že pokud chce poznat pravdu, asi se jí nedozví od někoho, kdo neví, co slovo pravda znamená. Je to dubová palice, ochotná celé roky hledat pravdu s někým, kdo slovo pravda nezná. Nevadí, že neznáš pravdu, ale mluv o ní. Třeba ji najdeme, spolu to zvládneme. To je dubová palice. Dubová palice není pálou, strážcem.
Jen se pálí, neboť slepě důvěřuje. Ve svém středu má jen spalující dů ve víru, důvěru bez známek rozumu. Chce pít lití, chce se páliti. Toto dubové či dubnové období naší existence ukončíme vstupem do toho třetího, do nitra. Tím třetím mezi měsíci je květen. Stejně jako se rozevírá květ, rozevíráme tím třetím, rozumem, křídla. Křídlo tmy a křídlo záře. Do třetího můžeme vstoupit, až když se naučíme pálit, strážit ohnivou hranici. Proto symbolicky každoročně pálíme, strážíme ohnivou hranici poslední noc v dubnu. Je to poslední noc dubnové hlavy před vstupem do toho třetího, do nitra, do třetího měsíce, do května. Pták ohnivák, zvaný rovněž Fénix a také Bennu, se vznáší ve výšinách jen tehdy, pokud se naučí správně rozevírat křídla. Jen pokud je jeho ohnivá hranice správně stabilně vystavěná a sálá z ní bezpečné teplo lidské vřelosti. Jinak se válí ve spáleništi, pálen v popelu. Abychom mohli povstat z popela a být vznášejícím se ptáčkem, musíme se ptáčkem stát. Jen ten, kdo se umí správně ptát, je ptáčkem. Ptáček je ten ptavý. Ptá se a ví, na co se má ptát. V mezilidských projevech se ptavý ptáček ptá na hranice a na lidskou vřelost. To je tím správným ptaním ptáčka s nejkrásnějším peřím, který umí křídlo tmy a křídlo záře rozevřít. Poznávacím znakem čarodějnic je jejich chladná, mrazivá hranice a obsedantní potřeba bourat hranice všech, kteří se dostanou do jejího dosahu a dovolí jí to. Vřelost čarodějnic je odpozorovaná, předstíraná a kalkulovaná. Představuje snahu vyvolat dojem nevychýlenosti. Je maskovacím, čarovacím, čórovacím, zločinným manévrem. A můžeme povstat z popela a jít pálit, strážit čarodějnice. Pálit, strážit ohnivou hranici.